Chtěli jsme do toho zápasu dobře vstoupit, to se nám povedlo, dali jsme rychlý 4 góly, akorát pak v druhé třetině jsme do toho nestoupili jako moc dobře. Úplně zbytečné vyloučení, které nás schodilo úplně na zem a začali jsme být takový zakřiklí, oni byli v pohodě, začali hrát uvolněně. Dali nám i góla, ale pak jsme to naštěstí 2 góly dali a do třetí třetiny už jsme nastoupili úplně jinak a uhlídali jsme to. Je důležité teď se koncentrovat dobře na každou minutu, že je to nadstavba, teď už rozhoduje každá maličkost, takže byla to naše povinnost, dostali jsme se z toho, dali jsme góly, vyhráli jsme, že dobrý. První gól, to bylo hned první střídání, nějaká 40. vteřina, tam to Láca vystřelil, já jsem to nějak tečnul, se to nějak náhodně odrazilo. Druhou jsem dostal skvěle od Blašáka, jel jsem sám na bránu, tak jsem udělal forehandový blafák, spadlo to tam. No a třetí, to jsem dostal úplně do prázdné brány od Cejpy, to musím děkovat jemu. Že? Důležitý je vstoupit do každého zápasu dobře, dneska se nám to povedlo a jako je to důležitý ten vstup, pak všechno se to od té první třetiny odvíjí, my jsme vedli 4-0, i když tam pak byli trošku na koni, tak jsme furt vedli 4-1, takže furt to byl velký náskok, dali jsme pak ještě 2 góly, takže jsme to hlídali, že vstupy do zápasu jsou důležitý a přesilovky zlepšit, ale všechno, dá se zlepšovat cokoliv, že musíme hrát dobře. No. Do zápasu jsme rychle vlítli, dali jsme 4 rychlé góly po 7 minutách, pak jsme si asi mysleli, že to půjde už samo, tak jsme zvolnili, že jo. Soupeř jako první třetinu nic moc, ten jeho výkon byl takový prachbídnej. No do druhé třetiny už jsme šli jako i volněji, čekali jsme se sami porazí. Soupeř dal góla v přesilovce a cítil tu šanci, že jo, takže šel tam do té brány, hodně střílel, napadal, tam Keky nás hodně podržel, chvíli pár zákroků. No a pak už odešli, dali jsme 2 rychlé góly, kterými jsme se to vlastně pojistili a zápas už se vyvíjel v náš prospěch dokonce. Venku hraju radši než doma, se přiznám, protože nejsou takový nátlak, není tady tolik lidí, takže jako mě se hraje venku líp a s větším klidem. První mi tam Jelda poslal do breaku, vystřelil jsem na vzdálenější tyčku, golman to ke mně vyrazil, jak jsem tam dorazil. Jako ten druhý tam Krauča střílel v přesilovce a odrazil se to na brankou čáru, jak jsem to akorát dorazil, takový byl zadarmo.